No, takže všichni jistě víme o situaci, která se stala před pár dny. Warnerus totiž na Henryho narozeniny oznámili novinky kolem rebootu Supermana, který se má odehrát ve 20. století a hlavní protagonista má být tmavé pleti a má se jednat o Clarka Kenta a ne o Calvina Ellise, jak jsme si mysleli předtím. Čímž Warneri dali pěkný prostředníček Henrymu a totálně překročili hranici. Protože oni si reálně mohli vybrat kterýkoliv jiný den na oznámení téhle zprávy, ale očividně jim na hercovi nezáleží. Proto by se nikdo nedivil, kdyby najednou Henrymu zavolal telefon od Kevina Feigeho, jestli nechce do MCU. Samozřejmě nejde o nic potvrzeného, postavy nebudu rozebírat nějak dopodrobna a je to čistě fancast. A třeba se Henry do role Supermana ještě vrátí, i když si všichni myslíme, že ne. Taktéž nezapomeňte na like a odběr a pokud se vám videjko bude líbit, tak klidně napište do komentářů nějaké vaše tipy nebo celkově to, co si myslíte o Henrym v MCU. A já myslím, že můžeme jít na to. Sentry. Taky by se dalo říct takový Marvelovský Superman. Mezi jeho schopnosti patří super rychlost, létání, odolnost vůči kulkám a je odolný proti snad všemu. Jeho původ ve stručnosti je ten, že během roku 1947, tedy když se vyvíjelo super sérum nebo zbraň X, se skupinka vědců snažila znásobit účinky těchto látek. Po nějaké době se na projekt zapomnělo a 10 let na to se Robert Reynolds, neboli Sentry, rozhodl vloupat do laboratoře a píchnout si zářící centrum, kterému dalo sílu supernovy. První výskyt v komiksu The Sentry číslo 1 v roce 2000. Herkules. Jelikož Marvel nám představí v Thorovi 4 samotného Dia, tak by jako další možnost, koho by Henry mohl hrát, i Herkules. Herkules také známý jako princ síly, syn boha Dia a olympský bůh. Mezi jeho schopnosti patří super síla, nesmrtelnost, odolnost vůči nemocem, může přežít i ve vesmíru na určitou dobu a velmi rychle se hojí. Je to vynikající bojovník a je mistrem hodu v oštěpu a lukostřelbě. Jeho první výskyt v komiksu Journey into Mystery Annual číslo 1 v roce 1965. Wolverine. Je tady i možnost ovšem, že by mohl hrát Wolverina. Což nevím, jestli by fanoušci byli extra rádi, protože všichni milují Hugha Jackmana a myslím si, že i samotný Hugh říkal, že by se do role Wolverina vrátil, pokud by to zapadalo do MCU. Myslím si, že Wolverina představovat nemusím, ale určitě mě na tuhle volbu zajímá váš názor, takže klidně napište do komentářů. První výskyt Wolverina byl v The Incredible Hulk číslo 180 v roce 1974. A jako poslední tady mám Captaina Britna. Tahle možnost se mi pozdává asi nejvíce. Captain Britain vlastním jménem Brian Bradrock získal své schopnosti od čaroděje Merlina, který ho přijal do organizace Captain Britain Corps. Mezi jeho schopnosti patří například supersíla, rychlost, hbitost, odolnost a má velice dobré reflexy. První výskyt Captaina Britna byl v komiksu Captain Britain číslo 1 v roce 1976. Samozřejmě možností, koho by Henry mohl hrát, je hodně, ale tady tyhle čtyři mi přijdou jako nejpravděpodobnější. Takže pokud máte něco vy, klidně napište. A pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr, sdílet, komentář, prostě všechno. A u dalšího videa se na vás těším. Tak zatím, čus.